Dne 1. května se v ostravské zoologické zahradě narodilo mládě žirafy Rothschildovy. Mládě je samička. Narodilo se matce Kronkitě, které je 20 let, a otci Kabu, kterému je 13. Dále vlastně v naší zahradě můžete vidět i další rodinku, která se skládá ze tří vlastně dospělých samic, samce, která už se jmenovala, a mláděte dvouletého Manu, který je též mládětem samice Kronkity a je vlastně bratrem naší narozené samičky. Mládě se nám narodilo ráno o 8:30, porod proběhl naprosto bez komplikací, bez jakékoliv asistence ze strany veterináře nebo ošetřovatelů. Mláďatko se nám vlastně do 2 hodin postavilo, začalo běhat kolem mámy, později už jsme viděli, že i saje, bylo úplně perfektně soběstačné, s tím, že teda matka je opravdu velmi zkušená se svým 10. mládětem a poradila si vlastně sama se vším i s očištěním, pomáhala mu stát a vlastně ho i navedla k mlíku, naprosto s tím nebyl vůbec žádný problém. V současné době vlastně mládě už pobíhá i ve venkovním dvorku, v porodním kotci a zároveň je pouštěno i do velkého kotce ostatních žiráv, kde se seznamuje se svým prostředím. Seznamování probíhá naprosto bez problémů, zvířata se navzájem kontaktují přes plot, dospělí si mládě očichávají, olizujou, mládě je naopak zvědavé, kontaktuje se s nima a my teda doufáme, že vše proběhne v pořádku a už se těšíme, až dáme celou naši rodinu dohromady.